tak tam daný i ty slabší. A ty slabší, no. Říkejte, že už je bude jenom Melita. Že už je bude jenom Melita. No. Bože. No, hele, vrští spodky ty mám prázdný. Já se dívám, no. Jenom jsou ty v půli, je to trošku, ale nejsou ani narvaný ty boxy, jo, je tam po 20 houbej. Je to trošku ostuda, no. No, ale... Víš to chtělo, tak to mají, ne? Ale už je to prázdný. Je to prázdný. Teď je to prázdný, No jo. no, to je posraní. No jasně, kde to je? Kde jsou, ani nejsou, oni tamhle jsou. Tady. A tady je taky jedna hojda. No to půjde, to je